Jsme na stadionu v Novém Boru a máme tady první semifinále výměny sportovců, do kterého nám postoupil tady Honza přes Majoretky a Káťa přes Atletiku. Ahoj. Ahoj. Tak začnu s tebou. Atletika, poměrně asi náročný sport pro tebe. Jak se ti podařilo, nebo jak jsi užila vlastně ten první duel, ten postup a jak se těšila dneska na fotbal? Já myslím, že s Radkem jsme si to oba společně užili a že bychom se k tomu nějak chtěli vrátit a aspoň to zkusit ještě jednou. A na dnešní duel jsem se těšila, že si vyzkouším zase něco novýho. Ty jsi postoupil přes Majoretkový sport, dneska ti čeká golf. Dělal jsi nějaký změny jako trenér na dnešní trénink? No, jenom takový malý kosmetický, že jsem jenom ty cvičení, co jsme dělali dneska s Káťou, tak jsem jenom trošku upravil, nechal jsem tam vlastně ten bosu a jinak všechno stejný, nějaký přihrávky, vedení míče, přeskoky přes překážky, takže vesměs to bylo takový nějaký stejný jako ten minulej trénink. Fotbal, to asi zkušenosti s ním budeš mít, připočítám maximálně tak ze školy. Máš nějaké ještě další zkušenosti s fotbalem? S fotbalem nemám vůbec žádné zkušenosti, maximálně nějaké kopání ze zahrady a to je všechno. Jak Káťa šel trénink? Káťa šel trénink dobře, mě překvapilo i jak se ptala, jestli má koukat na balón, jak to má při té střelbě dostat třeba na zadní tyč, takže tím mě udělala radost, to, že jí to takhle zajímalo a že chtěla to dělat tak, aby to bylo co nejlepší, takže já to hodnotím skvěle, protože dobře by bylo za tři, no. Pro tebe vlastně fotbalová premiéra, očekávala jsi, no tak mohla si vědět, že v minulém díle, co tě plus minus čeká, ale očekávala jsi, že vlastně ten trénink bude až takhle technický, nebo bylo to takový to do fotbal, to je kopání do míče, to člověk nějak jako vždycky nějakým způsobem zvládne? Přesně to jsem čekala, že nějak se do toho balónu kopne, ale když se k tomu přidají nějaké ty cvičení, tak to není úplně sranda. Honzo si tady pro tebe připravil tři otázky, kvíz, takže než ještě přejdeme k té poslední části, tak se ti zeptám teda na tři otázky. Uvidíme, jak dobře se vyznáš ve fotbale a v místním fotbale. Takže rovnou začneme. První otázka je poměrně jednoduchá. Jaká je základní hrací doba ve fotbale? Dobrá zpráva, mám pro tebe vždycky tři možnosti, takže za A 60 minut, za B 90 minut, za C 120 minut. Za B 90 minut. Tak, máme správnou odpověď na začátek. Další otázka bude trošku těžší, bude na místní znalost hráčů. Hledáme hráče zde z Nového Boru, který má rekordní počet ligových startů za FC Slovan Liberec, takže spíš asi vzpomínej, kolik znáš novoborských hráčů. Za A Luboš Laváč, za B Jan Nezmar, za C Tomáš Janů. To nemám ponětí. Tak tipnu Cčko. A je to správně. Je to správně, skvěle. Tak a dostáváme se ke třetí otázce, tak uvidíme, jestli splníš 3 ze 3. Když v zápase dostaneš housle ve fotbale, co to znamená? Za A po zápase dostaneš dort v podobě houslí. Za B trest, hráč musí hrát na housle, na hudební nástroj. A nebo za C protihráč ti prostrčí míč mezi nohama. Tak to bude asi za C. A máme teda tady 3 ze 3. Možná vymyslet něco náročnějšího, nebo spíš uvidíme, jak to popasuje do golfu. Ještě než se dostaneme k závěrečné části, tak viděli jsme, že teda fotbal není jenom bezduchý kopání do míče. Co všechno by hráč potřeboval, kdyby chtěl začít? No, tak hlavně chuť a aby sem rodiče dovedli na stadion, no. Je takhle. Oni jsou vždycky nějaký ty nábory těch elevů. A stačí prostě přijít na hřiště a začít se tomu věnovat. Hlavně, aby ten kluk, nebo vlastně i holky teďka hrajou, aby je to bavilo a aby je do toho rodiče nenutili, aby měli prostě tu chuť sem přijít oni sami. Je nutnost ve fotbale začít už v útlém věku, nebo může začít někdo i vlastně později? Myslím si, že ne, ale pokud začneš co nejdřív, já nevím, třeba v těch 5 sem děti choděj, tak čím dřív začneš, tak tím líp pro tebe. Je rozdíl, když sem půjde, nebo když začneš hrát fotbal od 5,
od 5 let, anebo až 17, že jo, tak tam máš pak nějakých 12 let prostě náskok, no. Ale nikde není napsaný, jako, že pak ten fotbalista, který začínáš v 18, že bude lepší než ten, co začínal od těch 5, no. Takhle to měl třeba Honza Koller, že jo, ten začal taky, myslím, hrát vrcholovej fotbal, myslím, první ligu snad v 25, teďka nevím přesně, ale docela pozdě, jo, začal. Fotbal. Koukáš na fotbal někdy v televizi, nebo zajdeš tady třeba na Bor? Asi bych neměl říkat o konkurenčních klubech, ale v Lípě třeba na Arsenal. V Lípě jsem se nikdy podívat nebyla, ale tady v Boru jsme se párkrát byli podívat, protože máme kamarády, co hrajou. A jinak někdy v televizi to tam postřehneme. Čeká nás závěrečná část fotbalového tréninku, to je takzvaný zápas. My už teď víme, že ty jsi to oproti úvodnímu kolu trošku vylepšil, takže nám prozrať, co nás čeká. Tak, začneme jako minule střelbou na přesnost, že se budeme trefovat do těch menších branek. Kdo se trefí víckrát, tak samozřejmě vyhrál, a k tomu jsem ještě přidal. Káťa je golfistka, tak něco podobného, já nevím, já bych to nazval takový fotbal golf, že budeme trefovat taky brány, které jsou na hřišti rozmístěné a simulují prostě jako takový jamky, no. Fotbal golf, že společného s golfem to má asi jenom ten název, ale věříš si na tuhle disciplínu nebo obecně na ten zápas? Jsem zvědavá, jak to dopadne, protože mě překvapilo, jak ta branka je malinká. Tak uvidíme, jestli tam vůbec trefím. Tak se na to podívat. Máme za sebou fotbalový souboj, penalty jako v minulém díle a ozvláštnění o fotbal golf. Jak jsi z toho užila? Jak ti to šlo? No, mohlo to být lepší, ale myslím, že jsme si to oba užili, že jsme to tak prošli společně a že to bylo fajn. Ty jsi dneska přidal fotbal golf. Jak hodnotíš svůj výkon, Káti výkon, jak tě to bavilo vůbec ten dnešní zápas? Tak bavilo mě to hodně, Káťa to zvládla, si myslím, že s bravůrou. Trefila se z těch 6, myslím, dvakrát, ale myslím si, že to, že to měla oproti Romče minule dál, ale ty říkáš, že dál, já si myslím, že to měla dál, že to měla o trošku těžší, ale zvládla to skvěle. No a ten fotbal golf taky se s tím popasovala dobře. Vůbec tam nebylo to, že by třeba to trefila až na 5 pokusů, vždycky třeba na 3, na 2, takže dobrý, fakt dobrý. Fotbal, vrátí se k němu ještě někdy, nebo jenom u televize a na tribuně? No, myslím, že třeba někdy si půjdeme zakopat, ale nějaký zápasy určitě ne. Tak jo, jdeme se přesunout na golf. Přesunuli jsme se do České Lípy na golf. Pro Honzu to není úplně první pokus, to už jsme teda viděli ve videu, ale myslím si, že se to dá klidně počítat jako tvůj úplný začátek v golfu. Jak jsi služil ten trénink? Překvapilo tě na tom něco? Tak hlavně na začátku bych chtěl říct, že po tom postupu, v tom prvním duelu, tak já jsem to hlavně nečekal, že vůbec postoupím, ale když už se tak stalo, tak jsem si moc přál, abych si zahrál golf, protože jsem ho nikdy v životě nehrál. Takže když jsem se to dozvěděl, tak jsem se snažil sehnat prostě nějaký věci na sebe, hůl, protože nevím, jak do toho má bouchnout, no a párkrát jsem na tom na zahradě to zkoušel, nebo párkrát, já jsem měl jenom 2 míčky a musel jsem pak čekat, než přijde ta, no, sousedka doma, aby mi je podala zpátky. Je to strašně těžký, ten trénink jsem si užil, je to tady fantastický teda. Na odpočinek prostě, příjemný prostředí, ale asi se toho docela bojím, no, protože ono to vypadá možná někdy lehce, ale
není to, se snažíte a najednou promáhnete, netrefíte to. Ale těším se na to. Je to fakt fantastický. Jsem rád, že jsem se mohl dostat sem až a že si to zahraju prostě, no. Honzo je tvůj druhý svěřenec už tady v tomhle pořadu. Jak bys vůbec srovnala první Honzu s Radkem a celkově s lidma, co přijdou a chtějí si vyzkoušet golf, vlastně, když to tady hrajou, nebo koho běžně tak trénuješ? Já si myslím, že jim to obou jde, protože to jsou sportovci, tak mají nějaký talent a dej jim to. A obecně to záleží, koho trénujete, jestli to jsou děti, nebo jestli to je někdo starší, kdo začíná s golfem, ale myslím si, že může začít každý. Tebe čeká jamka číslo 17, stejně jako minulé Radka. Studoval jsi nějak na videu, hledal jsi splánek na webu, abys věděl, co tě čeká, nebo necháváš se překvapit do posledního? Ne, koukal jsem se na YouTubeku, prostě, jak tam máte u toho stát, ale to, co jsem si myslel, jako, že je dobře, tak mi Káťa ukázala, že by to mělo být hodně jinak. No, já doufám, že se mi povede ta první rána, abych se tam dostal k tomu co nejblíž, ale když jsem se viděl na těch odpalech, tak to bude velký zázrak, no, když to trefím. Ještě než se dostaneme k těm otázkám, co jsi teda pro Honzu připravila, tak tady vlastně děláš lektorku, takže kdyby chtěl někdo začít s golfem přímo tady v Lípě, jaký má možnosti, co by měl udělat, jaký to mám dispozice třeba? Tak kdybych chtěla někdo začít, tak resort pořádá dny otevřených dveří, kdy vlastně každý může přijít, dostane hole, balónky a může si to vyzkoušet a potom není problém domluvit se na nějakých společných hodinách, individuálních lekcích. A myslím si, že je to sport pro každý, že si může začít v každém věku. Tak teď už se dostáváme k tvé znalosti golfu. Předtím Káďa uhodla všechny tři otázky, takže vlastně Měl bys to vyrovnat. Ne, ale určitě začneme teda první otázkou, ta je velmi jednoduchá. Jo. Možná, jestli jsi tady dával cestou pozor, tak odpověď bys mohl znát. Kolik má golfový hřiště jamek, teda celý golfový hřiště? Za A 11, za B 18, za C 36. Za C 36. 11, 18, 36. Dáváš za C? Ne, za B. Za B, je to tak? V poslední chvíli se rozhodl správně, tak. Kolik holí může mít hráč v begu? To jsi tady už si pronesl na zádech, takže si třeba cestou spočítat. Takže za A 32, za B 10, za C 14. Tam se jich vyjde 14. Je to tak? Jo, dobrý. Zatím máme teda dvě ze tří, ale dostáváme se k poslední otázce. Co znamená eagle? Buď je to počet úderů, dvě rány pod par jamky, nebo je to obdoba jestřábího oka, jako máš v tenise, a nebo je to maskot tady Českolipského klubu golfového. To musí být za A. Je to za A, takže dobrý. Máme 3 za 3. Teď nás čeká souboj, zápas, řekneme, a je to jamka jako minule, číslo 17. Můžeš detailně asi popsat, kdo není s touhle jamkou úplně obeznámen, co na Honzu tady čeká? Tak je to třípar, poměrně krátký, okolo 120 metrů, ale zákeřnost je, že se hraje přes rybníček. Tak uvidíme, jestli to Honza zvládne první ráno přes. Tebe čeká jamka s rybníčkem, stejně jako Radka. Myslíš si, že řekněme, jsi postoupil, takže by to mohl být tvůj hlavní nepřítel na téhle jamce? Dáš to líp? Věříš si? Já nevím, byl bych rád, kdyby se mi to povedlo, no. On to měl za kolik teda? 14. Za 14, no. Kdybych to zvládnul aspoň tak, takže to bylo dobrý. Tak se jdem na to podívat.
sebou strhující Sochojna, Jance číslo 17. Dneska Honza ve srovnání s Radkem o třídu lepší. Jak jsi stoužil tuhle jamku a vůbec jak ti to šlo z tvýho pohledu? Tak ten začátek byl, ten byl tragický, protože jsem se vlastně hnedka na poprvé netrefil vůbec do míčku, takže to jsem měl hnedka minus jeden, že jo. Další rána byla Rybníka, to už bylo minus tři, myslím, a pak jsem se tam nějak dostal na ten green a nakonec jsem to na tu devátou trefil, ale nikdo asi ode mě nemohl čekat víc, no to bylo moje maximum, ale bylo to skvělý, je to pěkný. Akorát mi ten začátek mi teda hodně vadil, no. Honza teda kromě začátku předvedl docela dobrý výkonek, celkově hodnotíš jeho hru a myslíš si, že kdyby potrénoval, měl by na nějakou menší soutěž? Já si myslím, že určitě utopil jeden míček na rozdíl oproti Radkovi a myslím si, že mu to jde, kdyby jsme párkrát potrénovali, tak si myslím, že by to s bravurou prošel dobře to hřiště. Mezi soutěžícími je golf asi tady zatím nejpopulárnější sport, všichni si ho chtěli zkusit, co jsem s Radkem říkal, že určitě se k tomu ještě vrátí. Co ty plánuješ pravidelné tréninky na golfu? Když bych měl čas, tak bych rád zašel. Vzal bych i rodinu, malej by mi tady podle mě prodávali míčky. Jo, hodně mě to baví teda, tady to, hodně mě to baví. Fakt mě to chytlo, je to dobrý. Ale záleží na tom čase, no. Jasně. A tímto nám končí první semifinále. Mohli jste teda vidět golf a fotbal. A důležitá informace na závěr. Všechny hlasy na Facebooku, které budou u semifinále a finále, si pak vytiskneme a při vyhlášení vyhlasujeme jednoho výherce, který obdrží poukaz na konzumaci do restaurace Střelák. A uvidíme se opět příště u dalšího duelu. Mějte se, ahoj. Ahoj. Ahoj.